Havok regulátor, připojení. Takže máme Havok regulátor tady. Potom máme k tomu balistik motor, třeba 8,5 velikost. První věc, co připojíme, připájkujeme motor. Potom dáme senzorový kabel nějak do regulátoru, tak do motoru. To potřeba hodně zamáčknout. Na kabely k bateriím připájíme koncovky, 4 mm konektory. Potom připojíme signál do přijímače, od regulátoru do přijímače. Tak. A můžeme připojit baterku. Minus na minus, plus na plus. Tak první zapojení, zapneme vysílačku. Podržíme programovací tlačítko. A zapneme regulátor. Rozsvítí se červená LED. Přidáme plyn na maximum, rozsvítí se zelená, dáme zpátečku, začne blikat zelená, necháme neutrál. Tak regulátor je připravený k jízdě.